Tužku mám v ruce, jeviště před sebou a básně z mé mysli se do řádků dřou. Zde, na prknech, která znamenají svět, jsem našla svou řeč. Je to tanec, divadlo a film, skrze to promluvám již o dětství. To říct si troufám. Jednou jsem tanečnice, která nezná své hranice. Ale co mám ještě radši, to je mé druhé já, které žije ve scénáři a s kamerou v ruce. Samozřejmě, že ta kamera nefunguje. To jen já si potrpím, aby všechno na kameře vypadalo dobře. A uznejte, taková digitální kamera, to by nebylo to pravé. Teď si ale představme, že přetáčím filmovou pásku. A to mě zavádí k mé mamince, která je taneční choreografkou a bývalou členkou pražských divadel. I mamka moc dobře ví, že všude, kam se podívám, scénáře si v hlavě promítám. Ale měla bys taky vnímat trochu ten okolní svět. No co tě v té autoškole naučili, když neumíš ani zastavit a dát přednost? To pořád jen přemýšlíš nad těmi svými scénáři. Jenže to máte tak. Já jsem hlava tvrdohlavá a tak zasněná. Jančo, na svět hledíš přes hráče kamery a píšeš o něm ve scénářích. Snad najde se jednou diváček a den mu tím rozjasní. Možná ne dnes, ani zítra, ale každý se naučí, jak na svět se dívat. Tak tomu věř.